Zdravím vás, přátelé, u dnešního videa, ve kterém uvidíte Zero Build Cup. Byl to dobrý cup, protože v každém cupu, kde vymaxujete Evo Chrome AR-ko na mytický, je hodně dobrý cup. Dneska se mi to podařilo, takže dejte like, dejte odběr se zvonečkem. Jak jistě víte, můj kód je Alkan pod tržítko, a nebo klikněte na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj stylový merch, a jdeme na to. Jo, dáme, dáme. 60. Co tak krek? Granáty? Moje? Noklej? Nice. Jo, stále úplně randál. Jo, to bylo, to bylo. U mě. Je jeden a on mě asi ne. Tento. Dobrý, mám jednu, mám jednu. Mám ho. Dino. Možná hoď, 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 hoď. Vás to tady. Dostal? No, u mě. Nice. Dám se míníčka, dám se míníčka. Tak, jenom jeden noklej, že jo? Ne, dva. Crack, jeden, jde, no. Nice, můžu si ho dodělat, já mám Evochrom. Ať mám zlatou. Musíme brát ty shield, babe, a naučit se chodit. Ať jí tady. Víš, kde je? 20. Crack. Tady jsou dva. 50. Pade. Já to zničím, Hážu. Je tam jeden granát, je tam. Je tam? Nice, no. Tam jenom je večer, večer. Ten 90. Nahoře. Na a tady vpravo byl. Jo, dostal, randál. Nice. Bacha, jsou tam všichni čtyři, hoď si bubble, jestli máš. Házem. A běž na kraj, běž na ten edge, běž tady na edge. Já pednu. Bacha, jo, pedni, já dostávám. Pojď za pet. No, jasný, ale... Já potřebuji help, jestli můžete. Dostávám, má jedno. Běžím k tobě. Budu po nemat, já nejspíš. Jo, já nemám už shockwave, tamhle je týpka. Mám jeden shockwave. Jo, okej, jdem nahoru. Crack, nohle. Nice. Můžete pak ke mně, prosím, jsou mě. Jo. Jo, běžím. Co? Zjeluje. Máš tady biga. Oni se fightí mezi sebou, kámo. Oni nejsou spolu. Taky, nevadí. Tady jsou. Jo, jdem je. Máte shield bubble, tak když... Já nemám už žádnej. Tak jdeš první, Crack jeden crack. Tak rozstřelte ten. Strom. Jdu na pro, jdu na plus. Jdeš jde dead. Nice. Ono to má i spodní patro, jo? Jsou dole. Budou určitě dole, no. Ty to normálně prosprejoval tady, to pak tam neskáky. Stel, no. Druhý má crack, no, to. Za 60, tady říká. Dead, všichni. Nice. Ještě další, Perou na mě. Okay. Ty krásu, tady randá lidí, kámo. 90, 120, má jeden dead. Nice, jen okay. Já mám mytiku, let's go. Ten dostal 40 do bílejch. Nice. Jdu za pekim. 100, 20. Nakle. Nice. Ještě dvě vpřejí, byl na ně. Další tým u mě. Ale potřebuje pomoc, to je celý tým. Shockwave můj, utíkej, co dělej, cokoliv. Jo. Pacha, peky. Knock jeden, knock. Nice, ještě ten nemám. Dem. Crack. Jeden pedl. Ve stromě, skočil dolů, i low. Možná můžete restnout, jestli chcete. Zvedneš, jo? Knock. Kam tam mytika je OP. Opaleně tak ještě jeden solo, jsem to minulý skor vedvej. Já ten byl nahoře někde, ale. Tady vidím, poslední tři. To je last team. A tady jeden solo, Aha, tak ty... Ty... 66 vaj, nice, dead. Pod mostem. Je pod mostem? Jo. To jsou Češi, kámo. On se nechal. Nebo nevím, on prostě tancoval, asi věděl, no. Je nahoře jeden, ale já tam shockwaveuju. No, jeden. Gadu dolů. Jednoho jsem noknul. Nerezu. Tu nahoře, nebo jsou tady. Tady přiletěl. Nad váma, přímo nad váma. Bacha, on bale. Pará dole. Ještě cash, bacha, zkus přežít. A záda.
Ne. Oh my god. God nate. Knock. Nice. A tam tak krek vlevo. Běží 27 white. Tady. Tamhle 28 white. Tady mě, oni se mě kempí prostě. Je tady solo, jo. Mě je solo. A tam celý běží, běží. Celý z tým. U mě je furt solo. Knock. Jenom jeden běžel? Jo. Tady je teammate furt jeden. Kempí tady někde. Nade mnou, u mě. Umí mrtvole prostě. Umí mrtvole. Můžeš jít ke mně pak? Pojď ke mně. Máš nějaký white? Dal jsem metky. Jo, dávej. Pak, Pojď se snažil soldat, ale jenom. Pojď mají bablu, prosím. Stál 50. Rašilou, rašli mě. Já viděl, že jsi. No, týmu prostě. A oni nefajtě mezi sebou, oni fajtě mě. Klidně nějak si dá damage. Insta zase. A na strom to mohl zkusit, tady, na strom, normálně, yes, na strom, ale grabí. Je tam týpek, tam byl. Jo, byl tam týpek, tam. Nestraj. Krakle, jdeme asi, abych ještě. Já pedu. Dofajtili se. Jeden je noklej, jeden je z těch tří noklej a jeden je tady v tom křoví. Ten malou v tom křoví. Vyběl. Jsem dead. Přežít to nejde. Jo, no, jakoby. No, Kieran. Nice. Peky, přeši, počkej na mě, končí bubble. Další tým. Peky, na mě máš když tak desítkovej grappler a... Já mám grappler, ale to mě... Aha. Malem. Yes. Oni o vás nebudou vědět. A jedna, no. Ne? Už tam letí další. Já to mám vás, jo? Pojď na něj. No. Letí na vás. Zora. Nahoře se sto. A ty máš zbraně, Jerry. Ryby, máš tam dvě ryby. Jo, dík. Nice, už to běží. Jdeme, já to biju. Pojď Peky, jdeme. Pardon, zkusím. Má jedno, má, dead. Nice, tam tady na to. Nice, dead. Nice. A to poslední, můžeš resovat, Jerry. Jerry, resuj. Jo, je to novej tým, musíte zdrhnout. Zdrám. Aha, tady už, okej. Oni o tobě nevědí, Peky, asi. Já nezhrnu. Ne, oni ví, oni to potřebovali. Ne. Jo? Jo. Jerry, musíš to říct, ty. No víc, uteče, to zvládneš, kámo, dvě havka. Tečil. Aha. Skoda. Já zkusím tu kartu mouvnout nějak. A to je další tým, to je third party, simulátor, tady to. Mojí kartu možná vem poslední. Na mě máš pade, no. To je typu, že zase budem skvoda, která zase všechno rozmíchá, ale to fajte. Fajtěj se tady nad náma. Koukali jsem už co dobu. Mám dva bubbly, takže mi to musíme rotnout. Kouka. Benzínka. Já hážu bubbly. Hoď. Já mám jedno, jo. Týpek nahoře dostal snipe, mám. Jo. Adezona. Dem. Já to měl hodit na tu kouli, ne, já nemám bubble už. Já mám ještě bubble. Ne, nemám vlastně. Nemáš, to jsi ho dával. Musíme jít zleva. Tady je mrtvola, hej. Jdem zleva. Nice. Popnu, kouká. Pojďte tam pozadnou, to vyfajtíme, tady umět. Já potřebuji bubble. Mě nejde sprintovat. Učer jo. Tady on, v zóně, za kamerou. Tady ty pěšte dva máš, hej. Za vám v zóně. Aha. Sedmý. Já jsem dead, já nemůžu. Jste zasypli, kámo. Jeden nok. Ne, noknu se mu malé jedno, ale. Škoda, kámo, 10 HP. Pak jdu na balon, můžem dát mu zelenýmu, možná. 3, 2, 1, dalej. To dole. Trom 50, sakra. Já mám 5. Mě nok, já myslel, že mi pomůžete, čemu. Jo, já dám splashe, jo, 3 rovnou, nahoru. Já jsem tam ani nepíkoval prostě. Tak jsem v pytli, no. Godplay zahráli. Jerry, oni jsou blokli, já jsem tam hodil ten, oni nevylezou. Čel, 51. Jenom dávej flinky, ani nepíkuj. Už to rozbili. Jeden za 120. Má jeden život. Azeu, kolik? Ne, má jeden, ale je tam víc.
Letí na nás, letí na nás, letí na nás. Až opatru. Knock. A já jsem taky knock. Dead. Nice. Res. Jsou tam. Já jsem bubble. Yes, a jdem na klus, Jo, právě, oni se bojí. Dvě dva nejenom. Tady chopnu, 90, 100, 150. Knock, nechte mi ho. 40, 60. Nabíjám to, nečím. Dostal ode mě 60, jo? Má jeden. Ale jenom, jenom. Jo. Ani ho nedostal. Jo. Ono, bere. To knock. Knock, je knockle, Jo, dáme finish. Účastný, rozbírám, normálně, jo, finish. Do. Má jedno ten černý. Jo, jde tam vidět, paka. 30, malo. Pojďte, jsou low. Oni nemůžou utíct. Jeden knock. Paka, na nás. U mě, potřeboval ten zadní. No, má jenom. Další knock. Dead. Nice. Vyhodíme. No možná je rozbět, máš kapr. 30, 60, 90. Jeden je low. Vekřový tady, crack, vekřový crack. Makaj, jak mám teda asi nezajím. Tak. Já finishu. Baka. Mám mythiku, let's go. Vyhráli jsme, kámo. Ničím. Nice. Nejsou v zóně, každou chvíli je to vytlačí, jo. Baka nad váma, nepikujte to. Držte si to jak všady. Kašlat, zas držet pozici. Tady jim to rozstřílim. Ne, pojďte nahoru, pojďte na nahoru, ať nás nemůžu fightit. Jo. Máte, že taky shield bubble, jo, takže musím. Dobrý, nice. Uděl mě. Kašlete na to, běžte dolů. Jo, jo, jo. Tady. Pošla tam, hoď bubble a běž to pushnout, hoď tam bubble. Já? Oh shit. Tady, pod váma, ten je váš. Jo, jdu. To je kdo? No. Finish, jo? Dostal jsem, vekřový, jo, baka. Poletí. Ale kde jsou na, Jerry, dva byl dopředu, hoď ho dopředu, jakoby do zóny. A běžte spolu, ne, normálně, no a běžte. No, sami. Musíte za to, hodíte další, on dostal hlavu. Možná je tam tím. Hážu. Pojďte, ne, na to kašli. U vás. Další, tady. Tok. Drž se z sebe, splšuj. Dobrý. Za mnou? Nemám už shield bubble, házej shield bubble, možná? Nemáte. Tady. Možná počkej, běžte ode mě, já impulzu. A impulzu všechny. A drž se u sebe. Ty zelený. Drž se u sebe. Ty zelený. Jerry, běžko. Impulzu. Nice. 30. Jerry, nice, ještě jeden. Další. Nice. Promiň, já tě impulzu, sorry. U mě. Mám. Let's go. Tohle byly jatka, kámo. To byla ta hra, kterou jsme potřebovali. Let's go. Letě k nám. Nice. Letí. Tady nízko. Letěl jenom normálně na nás. Mě nemáte šanci. Já mám porty, jo? Tady mám porty. OK, dostal jsem hlavu, kámo, ze zhora. Ten není ani jeden bubble prostě. Nemá bet. Já vstávám ze zadu. No a na mě se ještě lednou týp. A moc taky idioti. A jich je hodně, ale to mi je víc. Tady jo, Záda. Mě se splašujou, jak idioti prostě. Jo! Tak to jsem podělal. Jerry. Hej mu píru. To je novej, že přišel. A to je jiný tým prostě tady to. Co to Češi nabaduje? Jo, kámo. Teď se to řekl, jsem nepřed... Tak se jde, mám vám. Bože, hej, ne, můj, kámo. Pohoda, já jim všem dám report, kámo. Já mám taky brokovnici. Trek. No, jeden. No. Nice. Počkej. Mám finish. Mě.
knock, dead. Mám tři, kámo, fuuu. Nejlepší, jebe. Jdu na close, taky letím na dně. Proč já nemůžu mít moc na baláně, když mám věc dole. Dobrý, čel. Oh. Je to buglo. No. Ooo, oh, tak to jsem podělal. Na mě nemůžu zabít asi. Leď na tebe, Novis, leď na tebe. Je vedle tebe. Já jdu na Novisovi. Novis, já nemůžu pošel grappler, já jsem se buglo, já jsem nemohl nic dělat. Ha, to je dobrá hra. Mám jí rád. Mám rád. Alkana, jde ti nahoru, jo? Půjde ti nejspíš. Jo, palí mě oko. Já jsem se nemohl hýbat. Měl jsi nějaký bílý Novis? Na, nula. Já taky ne. To dáš. Ježišmarja. To urval. A škoda. Jerry, ten jeden co letěl, no. Já nemůžu, já jsem podělal. Ale jsou low. A škoda.